Něco tam nahoře skutečně je, ale nemáme možnost se tam nějak dostat. Jdu na to. Buď opatrný. Jak to dělá? Je to mrštný malý myšák. To jsem měl v plánu. Dál už to nevydržím. Benjamine, ne. Nedokážu pochopit, proč to dělá. Jak se můžeš plížit po nocích a krást strýčku? Podívejte, na tohle to nemáme čas. Unesli mi tetu a strýčka. Benjamine, jen ho naštveš, prosím tě. Potom musíme pomoct. Ty ryby plný zuby. Trup lodi už moc dlouho nevydrží, kapitáne. Připravte harpunu. Můj notepad! Musíme odlákat pozornost. Benjamine! Benjamine!